Mám víte dneska nového videa a dneska si ukážeme, jak chytat na straně rybičky na dravce. Nenaší kód na sandáta. Jdeme na to. A první vám ukážu mou sestavu. Mám takový spláveček, nový. 0,20 broček. Aček. 16. Ten maličký kusíček napíchneme. Tak, taky maličký kusy, co stačí. A jdeme na to. Teď to stoupnu. A nahodíme to se kůse. To je lekní, já to hodím tam tomu leknínu. Kada se ideální na sumca. Ale to mi nechcem. Já mám ty kýbl. Si namočím ruku. A čemu opatrně vyndám. A rybku můžeme pustit zase. Hele, nech se ukázat. Kadásek na hliníčku. Tak pustíme ho. A pláv si a pošle jako plotícu už konečně. By mohl, že? Lidi. Tak. Ukážu, jak chytají aj na sandáty, aj na štíku. Rybičky. Taký háč, taký spláveček. Vyvážený jen a potom anténku. A není to jen kusíček. Dneska to už je 2 metry jenom. Je možný dneska do samý krasy. Už padl, do pí. Mej. Kurva. Jde další krásek. Malinký. Tak jdeme pustit ten na mého smíčka. Čekaj, já ten kucerolíko hodím. To s tím nahazuju. Plus minus. Jako nebojte se, co ty plotice. Bělíčky tady jsou. Plotice. Peliny, tady všechno je. A je mi teda v tom nechci nechat. A nahodím to tam leknínu. Teď mi hodí do toho. A dobré. Zřejmě jsem to. Oj! Teď jsem dělal tu chybu, že jsem ho zaseknul. Když moc zaseknete, tak ta ryba tam nebude. Musí se seknout trošičku. On trošičku musíte seknout. To jo, na tom toho feedera to ukážu. Když to vlastně nahodíme. Tam tady jsou... To je že do trhlíku po tu vodu. A ještě vám slyšel ze štipu hlavně. Oj. Se smůla, že na ty názy to jako neto. Ty chytám ty vám točím to video poprvé. Vždycky jsem točil na jezeru a dneska zkusím tady. Tady zasypalo. A jdeme to říkám, že mohl stačit. Ty rybičky, já to pomyslejí tady. No to je metr a půl teďkon, zhruba. 1,40 m. Asi tam nic není. Počkej, tak já jim ještě skoro zakrmit. Já si nehodím do toho leknína, jsem blbec. Já jsem prostě blbec, já jsem nedovolil chodit do toho leknínu.
Neznám ti hodit. Dobrý, ale já to lekním. No, tak na ty téci zažeru. To tady tam spadne, jak bude pršat. Jak bude pršat. Trošku a uvidíme, jak se pršem. Věřím, že do toho děbe. Ale nic moc. Právě mi stojí už výborně. Já už do toho jedu. Už do toho zrobu. Tak to je, že pomačili tam a tam větší hlubku. Tam. O 20 větší hlubku. Kdyby jsou, já to vím. Když to hodíme blíž, mám větší hlubku, tak ani to je málo. Když to menší, tak to nechci. To krásně stojí ten splávek. Úplně. Oj. No lidi někdy se nedaří, no. A nebojte, samozřejmě to nevypínejte, ono to dojde. Ček oni, že tady by, oni chytli jedno, dvakrát, třech, nebo dvoch. Pokud jsem to dobře počítal. A dneska dáme hodně těch ryb. Jako v kýbli už nějaké mám jich tam běličky, plotice. A jen pro vás ještě natočím video kotany. Takže já to hodím jenom ten kůsek. Tak. To může mít 2 metry, 1,60 m. Tady na to rybičko nemůžete nahazovat daleko. Víte proč? Protože vám tam vzadu to nevezmu. A ty rybičky jsou blízko. Je to záběr. Jako ty rybičky berou tady tak do 2 metrů. Jako nahazujete tak, já to nahazu tak 1,60 m, 1,30 m. A tady to bohatě stačí na ty běličky. Tady je hned hraná. Tady je hraná. Je hned ten kusíček. A taky pitomý, protože když tam sejdete a se nedostanete jako zpátky. Nebo kam musí někdo vytáhnout. A já jsem nespadl. Z té vody. A nemohl jsem se dostat ven. Nemusím 20 minut to vytahovat. A to jsem ještě takto malinký. Jaké dělbánce tam mám a je fakt také jemné. To tam není. Nebojte lidi, to dojde však. Vy to nevypínejte, on to fakt dojde. Jen ty rybičky nejsou zvyklé, jakože natáčet tady videa. Já musím zvyknout, ale jsem zvyklý. Na mě si to je zvyklý, já vím. Já teď si dám 100 denně. A to vlastně natočím video. Teďko. Teď pro vás natáčím video. Tak. Teď mám záběr. To hned já vařím racionální věc. Který by tam je záběr, sehnete to, ani nic tam není. Já mám háču fakt ostré břitva. Háču mám fakt ostrý, ne ostřejší. A tady vlastně to nepísne, tady budou opatrně. Teďko. Jako i rána, tady bývá také slabší. Že to není o 2 rybách, ale pěkně. Takové naštěko je ideální. Naštěko je ideální. Kdybyš vám ukážu, takovou krásnou běličku jsem. Ale ta plotice to je. To je má kýbl. A kýbl tam mám.
Já ten mobil, jako mám ovšený okýbl s rybičkama. Když podívat nějaký, tak já to mám kýbl a tam to nechce jako být toto. A proto na to video. Ten to by krásně hodil k tomu letnínu. Opět k tomu jsem to hodil. Hezky, ať nás pomáčko do kolesa. Ten rohlíček. To se odeplo nebo co, ten rohlík? Neodeplo. Víte prostě, když tam, bo jsem mal klesa, tam mám větší kus a malčí broček. Do prdele tam uletěl sáček. A to jim stejně nebude, já nezaběžím. Stačí mi uletěl tady. Já se vám do kapse. Už bere. A je tam ryba. Už tak to byl ochlup. Jsem tam doletěl. Až tam je ryba. Taková, taky štíka. Taky ne, to je štíka, to je plhice. A na štíku použijete do těch 15 čísel. Od 10 až do 20. To je štíku ideální. A na sandáty použijete do 15. Do 15 ne, ale do 15 ne, ale do 10. Jako od 5 až do 15. Jako ne do 15, ale do 10 čísel rybičku. Podívejte na ty sandáty. Ten sandát ty menší rybičky, ty větší rybičky prostě nevezme. Ale ten sandát nesmí cítit odpor. Pokud ho ucítí, tak on to rybičku vezme. On tu rybičku vezme, ale nepíchne se. Nebo ho vypluje. To je samý záběr. A jsem si toho lepším. Mám to ten splávek jako. A tam opustila. Ta rybička jsou tady docela vychcané jako. Fakt jako je... Kdy může být, je 8 hodin. Nevím kolik hodin. Já mám taky tady půl 9, ale tak po 8 hodině. Ráno bývá taky slabší vždycky. Ráno to nic moc nebere tady. Jo lidi, odpoledne se těšte na další video. Odpoledne budem natáčet to lov štík sandátu cejnu na splávek. Na tuto montáž mám nachytáno tolik cejnů, tady 28 cejnů. Na hliníku, na pukancovém. Tam to prostě na plavačku, na rohlík, jenom samý cejny. Jako možná bych dali jako běličku, ale většinou je to o cejnech. Ryba? Ty záběry jsou tady strašně tak opatrný, že to ani necítíte jako na splávku, jako nevidíte jako na splávku ty záběry. On vždycky to tak při potopí. A tím, jak se přitápě, tam musí to seknout. Ty cení to je úplně jinak. Těma to někdy potopí a ne ten splavek se potopí, jako když stojí. A ještě nebo ten cejn, s tím splávkem, jakože lehne si. Když ten splavek lehne, až s tím cejnem. Taky jakože taková, taky taková štiča. Taky taková štíkovka, rybička.
Hlavně nebojte se, podložku metr všechno mám. Ten rybník není na papíry, takže po ryby nechodí vůbec. Ale to nikdo nekontroluje. Jenom ta Joška, Inger, kontroluje ten rybník. On je podobný, tady se normálně může chytat bez papíru. Na hliníku se musí chytat s papírama. Nedostanete pokutu 50 000. Až tomu zákaz chytání. Můžete podívat zkoušky, dostanete povolenku, rybářské papíry a můžete chytat. Hliník je rybářský revír, kde já tam dám dochat. Prostě já tam mám docházek tak 90, 100 docházek letos. A protože se nemohl natáčet, protože jsem byl na dovolené. A na dovolené jsem nechytal. To potom nebylo rybářské video. Jako dneska to je o nějaké rybě. Je to jako připotopil. Ty kadasy vždycky čapnou a jedou s tím. Ty kadasy. Chyťa zežer! Ahoj! Tady mám pečák, víte. Někam musí chyťa zežer. To by jsem tu. Nemusí dneska lidi chytat. A když je to takový rybíček a pro vás se to vypnu. Já jdem na sebe brát. Záběr. To není. Tady nám můžete hrubku dát, protože tady je. Tady můžete dělat hrubku, nebo nemusíte. To je prostě jedno, protože tam je tak poprsa vody. V tom rybníku. A já tam jako spadnout nechci. Zaplníte blbý břeh. To je po břehu je hned hrubka. A to nespadnete, nedostanete zpátky. Víte. Já si to dívám na vás jako a nemůžu být, já chytám rybičky na štiku. Na štiku sandáty. A se vám nějaká menší potička se jako nepovede. Takže jenom ten kousíček. To je tady 2 metry. Když si to nazve, tak tomu tak mínu. Tam ty rybičky se právě vyskytují. A ještě mi tam nechá kousek. Já to tam hodím. To ona. Víte? Ano jsem jela. To je ideální rybička na sandáty. Tak chodíme do kyvlíčku. A samozřejmě když běž, když napichujete jako, když chytáte na řece, tak to, hej. To je blbec. To je blbec. Já si nežívaný. To je druhý střílej. Je to ještě taká sandátovka. Je ještě taká sandátovka jako rybička.
Když mi ten rohlík dones. Ty psi jsou zase nenažraní. Já měl, takže ukážu rohlík. To je fakt píče. Moji taky teďka raz si dojde. Taková štíkovka. Štíčina. Na straha. Já už si to znamená nedomluvila. Taká rybička zase. Psi skurvení tady. Pečákovi psi skurvení. Nenažraní, vole. Hej, už to zežral ten rohlík? Zežral to nebo ne? Jdeme kam ho dones. Žádný malinký. Ještě dvě rybičky a můžu se sama rozloučit, protože už mám jich dost. Už mám tak. Mám plný kýbl. Plný kýbl, já jsem aj začal rybičky. Zahodím to hodně daleko, jakože. Jo, to můžeme tak 3 metry. Maximálně. Byl tam záběr, a je pěknej. Ty jsi to hodil do toho lekního, do mačky. A dostal jsem to sama. Je nic skurvení, ale. Rohlík. Což moknou rohlík. Jane, chyť a pust! Dnes skončil u mě. S tím rohlíkem. Protože to bude smát ty debile. To bude smát ty debile. Ty psi u toho líníčka jsou strašný hajzly. Oni jsou strašný hajzly, ty psi u toho líníčka.
co nenažraný. Ten pezu ukazuje celý rohlík. A rohlík mám míň. To je hodně se kusíček. Když to hodně tak metr. Metr 20. Metr 20. Přidám se tu. Ještě ho spolu budeme spočítat. Ty rybičky. Už mi to rohlík. Já to kupuju pro ryby a ne pro psy. To musí další. Když já začal si rohlíček, tak ryby vám to ještě nechají kousek. Takže to musíte hodit znova. Nahoře mi na to tu četí rohlíka. Mě běží hodně, tam nás trhá. To vežerá. Jo, se pustit k tomu hodit. Já začal tady do 3 metrů, tady to stačí. A ty rybičky. Když já tam držela na slunce, tam už to hodím dál. OK. Taká dáme čištičku. Rybička. Taková tedy 12 čísel. Ty vyračkujeme opatrně. Tak, vezme to venku. Ačka to taky bavíš, až není. Ještě jedna a až se můžu zabalit. Nebo něco 30 sekund. 30. To nás úplně jinak. To má feederový ten produkt. Vypadá těch kroužků od toho. Ještě, že ten nedá Megina. To ukázal 6 rohlíky minule. No to ten povedl tu náhod. Já dám si jedno rukou, to je po mě lehčí. Až to není. Ještě jedna ryba. Chytíme, až se může zabalit. Nebo ty rybičky neuhynou, protože já jim každý 20 minut měním vodu. Každý 20 minut jim měním vodu. Vždycky. No, poslední náhod. Máme. Ale nebo máme.
Tak nic. Oj, pro dnešní video je to všecko. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvoneček a věnou k němu další rybářský videa. Zatím čau a se vám daří, přátelé.